Ani s mámou, s nikým. Všechny návštěvy odmítá, jako by nás nenáviděla. Já počkám tady. Dobře. Pane doktore, prosím vás, řekněte jí, že děti jsou v pořádku. U mě. Dobrý den. Posaďte se, prosím. Vaše sestra žádá obnovení soudního řízení. Z toho důvodu musím vypracovat nový posudek. Je ve vašem vlastním zájmu, paní Borská, abyste mi řekla pokud možno všechno. Od vaší sestry už něco vím. Proč s ní nechcete mluvit? Ani s matkou. Nic vám přece neudělali. Naopak. Snaží se vám pomoct. Starají se o vaše děti. Ani děti nechcete vidět? Vlastní děti? Nebo se jim bojíte podívat do očí? To bylo v dnešním odpoledním žurnálu v pořadu z burzy David Vandrové. Doufejme, že naše kronika namíří tam, co přispívá v historii. Posloucháte Český rozhlas 1, stále ještě odpolední radiožurnál, kterému už zbývá. No, tak už je tady. Ahoj, děti, večeře! Kdo pak zapomněl zhasnout na chodbě světlo? No. Tak, dobrou. Chuť. Tak zítra vám začíná škola. Těšíte se? Já jo. To tě přejít, prvňáčku. Ve škole je otrava. Aspoň tam jsou kluci. Dovíš se spoustu nových věcí, viď? Máma ví, co říká. Chodila do školy hodně dlouho. Jak dlouho? Až do 23. Má vysokou. Čím ti to je, mami? Pivo nemáme? Aspoň na dveřích bys mohla mít napsaný titul. Ale na dveřích je tátovo jméno, ne? Nejvíc se vykrádají byty, kde je na štítku nějaký titul. S tím si nezahrávejte. Jeden titul, druhý titul. Jen se ke mně děvče přitom. Chtěl bys Ferdo papat, že jo? Dej mi to, Morčánko. Adame, pojď sem. Hoď mu ho. Já nechci. Adame, Jsi chlap, ne? Tak se neboj. tady máš pyžamo. Pojď se vykoupat.
Prosím tě, nech nás na pokoji. Dej mu ho. No, dej mu ho. Já se bojím. Tak ho nenudíš se bojí. Hled si svýho a neotravuj. Dělej, Adame, neměj strach. Nebude ho to bolet. Tak už to chodí, že silnější požírá slabší. Srabe, dělej. Vidíš, holka strach nemá. V posteli čteš noviny? Přes den na to nemám čas. Kdybych byl jako ty celý den doma, dal bych si ruce za hlavu. Proč mi pořád schazuješ před dětma? Chováš se, jako kdybych byla tvoje služka. Nepřeháněj. Jsi přecitlivěla. Za to tobě cit schází. Proč tomu Adama nutíš? Už si musí zvykat, že má nějakou povinnost. Je to velký kluk. To takové věci není dost velký. Pane bože, zase. Teď si k němu ohledu plná, ale když si ho čekala... Ježiš, nezačínej, prosím tě. Se mu táhnej. Jdu spát. Proč mi to pořád připomínáš? Protože mě to pořád štve, když si na to vzpomenu. Chtěla jsi jít na interrupci a teď máš plnou hubu mateřských citů. Zhasni. Taky jsem na to málem doplatila zdravím. Dobrý den. Pojďte, my počkáme, máme to hodně. Dobrý den. Ahoj. Ježiš, to je krásný, za kolik to prodáváte? No, vám uděláme extra cenu, jestli máte zájem. Líp uděláte, když si večer zavřete okna, všechno je slyšet. Děláte cirkus pro celý barák. Ty jsi strašně vážný. Víš to? Tak ahoj. Drž se, Adame. Promiň mi ten včerejšek. Ani nevíš, jak jsem rád, že vás mám. Já vím. Chovám se někdy příšerně. Jsem už takový. Mám tě někam hodit? Ne, já jdu tady kousek. Ahoj. Jo, nezapomeň na tu oslavu, v 5 u babičky, jo? Jo. No? Ahoj. Ježiš, pardon. Čau, Oli. Ježiš, čo, Evi? Čo tu robíš? Ako sa máš? No, jako matka 3 dětí. Ale neblbni. Veď keď sme sa posledne videli, tuším, si mala iba jednu tú holku. No, Gábinu, ale ty už je dneska 14. No to ale teda letí. No a ještě mám Lenku a Adámka, ten šel dneska do první. Takže ty si žena v domácnosti. No tak já bych chtěla jít do práce, ale znáš to, když napíšeš inzerát a oni se dozvědí, že máš 3 děti. Ale veď si bola z nášho ročníku jedna z najlepších a skončíš ako varecha. No, no. Teda po porode som si povedala, žiadne ďalšie dieťa. A po rozvode žiadneho chlapa. No čo som, otrok? Tak ty jsi atraktivní, ty si můžeš vybírat. Ale prestaň. Každá baba je atraktívna. Len sa nesmieš takto opúšťať. Ale poďme na kávu. Pojď, tak dobře. A nechcela by si robiť to, čo ja? Už se to nese. Co tomu říkáte? Všechno kvůli tobě, Precku. Nejsem žádný prce. Nechte to. To bude strejda. Přesnej jako vždycky. Ahoj ve spolek. Ahoj. Ahoj. Tak jsme všichni. No, u nás je víc místa.
Víš dobře, že si některé věci ráda organizuju sama. Tak na našeho školáka. Ať se ti tam líbí. To sotva. Je to vlastně i tvoje oslava. Jak to? Staráš se o rodinu. Měla bys něco dostat. No, tak honem, přij si něco. Než si to rozmyslí. Tak to vyklop, mami. Tak chtěla bych jít do práce. Do práce? Mhm. Proboha, co bys tam dělala? No, přišla bych mezi nový lidi a taky bych nebyla pořád zavřená doma. No, ona by to zvládla, práce a domácnost. Holky už jsou velký a když bude potřeba, tak vám pomůžu. A taky bychom měli víc peněz. Víc peněz? Ale za jakou cenu? Osladíme si život, děcka? Sladky nevím. Olgo! Olgo! Co pa? Záda! Přitlač. S tím zaměstnáním, to jsi myslela vážně? No tak kamarádka mi nabídla. Jak vidím, pospíšila jsi. Dozvím se to jako poslední. Takhle, ty s tím nebudeš souhlasit. A znám tě. Stále bys mi vyčítala, že ti bráním ve štěstí. Prosím tě, nikdy jsem ti nic nevyčítala, ty. Ten tvůj ublížený pohled je horší než všechny výčítky. Mami, já nemůžu najít kružítko, dáš mi na nový? Jak to, že nemůžeš najít kružítko? Už to měla mít dávno připravený. Všechno na poslední chvíli. Sakra, přitlač trochu. Jestli potřebuješ chodit do práce, abys byla šťastná, nebudu ti v tom bránit. Ale nesmí na to doplatit rodina. Nedoplatí. Neboj. Dobro, Vláďo. Byl starší o 20... Vlastně o 22 roku. Za sebou měl už jedno manželství, z něj měl 2 syny. Nikdy na ně nezapomněl, vždycky, když měli svátek nebo Vánoce, tak pomáhal jim a... Vadilo vám to? Ne, já jsem si ho vážila, já jsem ho za to obdivovala, že je tak spolehlivý. Přitahoval vás tím, že byl starší? No. Já jsem si moc vybírat nemohla. Za mnou se muži na ulici zrovna moc neohlíželi. Tak to na sebevědomí nepřidá. Tak jsem se vrhla na školu, dělala jsem tlumočnictví a překladatelství. Italštinu, francouzštinu, potom němčinu, angličtinu. Byla jsem tím jako posedla. Chtěla jsem být nejlepší. Nejlepší ze všech. Čím byl váš manžel? Stavby vedoucí.
Vadilo mu, že ho převyšujete svým vzděláním? Ne, já ho ničím nepřevyšovala, pane doktore. Vladimír neměl vůbec žádné mindráky. Sama jsem si všechno zavinila. Sama. Sull'attore in stile primo barocco. Si trovano un orologio ed un carillon di campagna che ogni ora suona un motivo diverso. Evi! Čau! Ahoj! Tak ako to ide? Dobře! Keď skončíš, pôjdeme na kávu. Tak jo! Ahoj! A za každú skupinu, ktorú tu privedieš na obed alebo na večeru, ti dá provizi. No to je dobrý. No, super. Ježišmarja, já musím ještě nakoupit. Ty máš z toho svojho ale nervy. To se ti zdá. Hele, môžem ti niečo povedať, ale neuraz sa. No. Mala by si trošku na seba dbať. Šéf mi naznačil, aby som ti dohovorila. No pozri, jak vyzeráš. Predsa nemôžeš takto chodiť medzi ľudí. Ak chceš, tak pôjdeme spolu. Tak dobře. A jeden se jmenoval Hroch a druhý Vlk. Ale mami, podívej. Ukáž? No to je krásný. Já bys to udělala znovu, blbečku. Mě bej, já jsi úplně pitomej. Mě bej, ty kos debile. Nechte to. Maria, ještě jednou a já mám palpaci. Přežehli to. Jsem tě, taková maličkost. Poslední dobou je pro tebe všechno maličkost. Kdy pak jsi naposledy utřela prach? Kam člověk sáhne, tam je špina. Prostě nepřeháněj. Co je? Co to máš z hlavou? Proužky, melír, ale to už mám 2 dny. Kolik to stálo? 700. Neboj se, platila jsem to ze svýho. Ze svýho? To se teď budeme dělit? Tvý a my? Promiň. Mohl bys mi aspoň říct, jestli se ti líbím. Co? Sluší mi to, pane? A jo, sluší. Měl jsem těžký den. Dobrou. Mohli bychom se někam spolu vyrazit. Kam? No, někam. Mezi lidi. Co? Sakra, kde ty ženský jsou? Olgo, dělej! Slyšíš? Máme, ty jsi hezká. Co to máš na sobě? Kde jsi to vzala? Koupila jsem si to. Musela jsem kvůli práci. Náhodou jí to sluší? Děkuju. Fakt, jo. Nebylo to levný, co? Kolik? 6 000. 6 000. Když je tady na míru. Vítro. Dobrý. Dobrý den. Tvoje míry jsou teda pěkně drahý. To je ještě dražší. Taky by si mohl pořídit něco nového, aby si nevypadal tak posedle. Já šetřím každou korunu na rozdíl od tebe.
Prosím, dobrou chuť. Já vím, trochu později. Promiň. Ty jsi přijela dneska taxikem? No, jinak bych to nestihla. A my máme na rozhazování? Jako podrážka. A rozvařený brambory. Nos! Já mám plně měkoučky. Já taky. Nikdo se vás na nic neptal. Počkej, já to dělám nový, jo? Pořád jenom čekat. Zajdu se najíst do hospody. Láďo, nikam nechoď. To je maličkost, to bude hned. Pro tebe je všechno maličkost. Já už to nemůžu poslouchat. Víš, jak vypadá dobře usmažený maso. Prostě neblbý. Špatně skončíš, holčičko. Jestli budeš takhle pokračovat. Táta je nějaký nervózní nebo co? Ty jsi nervózní, mami. Co to děláš? No co? Jenom se koukám, jestli tam něco... Nemáš, jestli dnešní noviny... Ne, nemám. Podezříváš mě nebo kontroluješ? No, kontroluju to ne, Olinko. Já jenom mám strach. Z čeho, prosím tě? Že odejdeš a opustíš mě. Myslel jsem, když se tak pěkně oblíkáš, že to je kvůli někomu. Láďo. Prosím tě. Najednou jsi úplně jiná. Ale moje. Co bych si bez tebe počela? No, já nikoho jinýho nemám. Přísahám. Pojď se. Snad žárlí. Tak je to normální. A robíte to ještě spolu? No. Jo, ty. Žiarli. Já ti vravím, on žiarli. Jo, ale na mojí práci. Já ani nemám odvahu mu říct, kolik vydělávám. No a prečo? Že mám víc než on, to by nepřežil. No to snad nemyslíš vážně. Je vidět, že už si dlouho nebyla vdaná. No, zaplať pán Boh teda. Ma io non lo so, cioè, io ho fame però. Olga, io mi faccio piacere. Senti, c'è un buon ristorante qui vicino. Oh, ce ne sono tanti. Per birra potete andare da Tigre, per mangiare da Mucca. Ma senti, tu vieni con noi. No. Come no? Sì, Ma senti, tu devi ma non mi fare venire capricci. con noi. Sì. Nazdare. Ty ještě nespíš? Ty na mě čekáš. To od tebe, milý. Kde jsi byla tak dlouho? V divadle s těma Italama. A potom mi pozvali na večeři, no tak to nemůžu odmítnout, to chápeš. Co je tohle? Líbí se ti?
To se ani trochu nestydíš. Že mám náladu, ne? Že nosíš tohle jako nějaká coura. Ale ty. Jsi matka 3 dětí. Neříkej, ty se spočítal? Buď na mě trochu hodnej. No pak tě takhle rozparádil. Nějaký italský gigolo? Něco pro tebe mám. Mám pro tebe dáreček. Budeš krásně vonět. Nejsem buzera. Počkej, co tě... Ještě jednou přijdeš pozdě ožralá, tak tě přetrhnu, děvko. Tohle ti trpět nebudu. Jako utržená z řetězu. Kuchyně je podlá špinavá jak prase, ale tebe to nezajímá. Chci spát. Zasni! Najednou jsem si uvědomila, že Vladimír je starý muž. Od té chvíle jsem tu jeho starobu cítila všude. V jeho šatech, v jeho ručníku, když se ke mně naklonil, prostě všude. Chcete říct, že jste se ho začala štítit? Ne, to ne, proboha, ale začalo mi vadit, že tak sfotrovatěl. Víte, některým chlapům je 60 a přitom vypadají na 40. Žijí podle toho, oblíkají se mladě, zajímají se o věci, ale na Vladimírovi bylo vidět, že na všechno rezignoval. Ale s tím jste přece musela počítat, když jste si obrala, že časem bude ten věkový rozdíl víc vidět. O to nešlo. Zaskočilo mě něco jiného. Jeho žárlivost? Moje znechucení. Moje nenávist. Já vůbec nevím, jak to přišlo, já jsem se tomu nemohla ubránit. Přitom jsem se tolik snažila kvůli dětem, kvůli rodině, kvůli sobě. Musel se cítit ohrožený, když vy, která jste se vždycky podvolovala jeho nárokům, jste najednou začala žít podle svého. Ano. Říkal, že jsem jak urvaná z řetězu. Ale na ten řetěz mě přivázal on. Co ti to trvalo? Ty nemáš klíče? Mám klíče. Čau, taky dostal jsem jedničku. Chytrá holka. Pomáhá. Běž do pokoje. Můžeme se zřídit. Ty mi máš co vyčítat. No to už je doma, co? No, měl by si zlehnout. Nestarej se. Myslíš si, že jsem starý blbec? Že jo? Vím, že si to myslíš. Jako oni. Jako kdo? V práci. Koupili nás Němci. Dosadili si tam svý lidi.
nový management, jak se dnes říká. Takový mladý hajzlíky, co umějí hovno, jenom buzerujou. Prý se musím naučit aspoň anglicky. Depilové. To zvládneš. Neboj, budu se s tebou učit. To To půjde. by asi přeskočilo, krávo. Ty nekřič. Uslyší ty děti. Nenechám si srát na hlavu. Od nikoho. Byl jsem s Igorem v hospodě. Řekl jsem mu o tobě. Co mi děláš? Nic ti nedělám. Podívej. Podívej, jak je všecko zacákaný. Bordel jako v tanku. Drž ho, když mluvím já! Igor mi řekl, že kdyby jeho stará jančila tak jako ty, taky zmaluje, že ji nikdo nepozná. Já nejsem žádná tvoje stará. Mě zajímalo, co ta jeho žena dělá. Stará se o rodinu. Není to žádná inteligentka, ale domácnost zvládne. Já taky. Neboj se. Kdybys mě neměl, Ferdo, tak chcípneš hladem. Jako nějaká černá huba v Africe. Podívej se, co jsem ti přines. Podívej. Počkej. Adame! Adame, pojď sem! No neboj se a pojď. Honem. Dej mu ho. No, dej mu ho. No vidíš, že to jde a je to. Kam jdeš? To se ani nepodíváš, jak ho zbajzne? Mně se to nelíbí. Sparta vede 1-0, šance jsme viděli na obou stranách, podstatné momenty. E quando Olgo! Sakra, slyšíš? Na co to koukáš? Přines mi pivo. Nemáš dost? Nemáme, zapomněla jsem ho koupit. Co je? Pojď. Co děláš? Uvidíš. Počkej, zbláznil ses. Možná. Mám na tebe chuť. Děti ještě nespí, uslyší nás. Neuslyší. Nedělej, nech to. Já to takhle nechci. Jsi opilý. Odporný tohleto. Promiň. Prosím tě, promiň, nezlob se. Nesaj na mě. Já se s tebou třeba i rozvedu. Ale tu práci se nenechám vzít, rozumíš? Nenechám. Co se ti stalo? Nic. Proštila jsem se o skříň. Pojď. Jdeš si lehnout. Co pak? Nějaký problém? Proč jsi to udělal? Pane bože, ty vypadáš. Ty stárneš a děti mštíš. Radši zůstaň doma. To by se ti líbilo, viď? Mami, Adam se počůral. Ježíš.
Už jdu. No vidíš, co je tady starostí a ty chceš někam jet. Takže pojedu. Ty. Krávo. Máma je doma, Adame. Ahoj. Přišel jsi pro Adama už odpoledne. Byli jsme si domluveni, že ho vyzvednu já. Páni, ty seš ale sexy, teto. Co si to dovoluješ? Padej do svýho pokoje. Echo, aspoň někdo mě pochválí. Vůbec se Láďovi nedivím, že si na tebe stěžuje. Spíš bych si měla stěžovat já. Podívej, co mi udělal. V noci mi ostříhal vlasy. Rozstříhal mi nový kostým, to ti přijde normální. On ti ostříhal, když jsi spala. Jo. Dovedeš si představit, jak mu asi bylo, když něco takového udělal? Prosím tě, mami. Oleno, já jsem tě vždycky obdivovala za to, jak dokážeš udržet rodinu pohromadě. Ty jsi byla první, komu jsem řekla, že chci do práce. Jsi dokonce podporovala, říkala si, že mi budeš pomáhat, když budu potřebovat. No dobře, ale kdo mohl vědět, co z toho bude? Mám 5 let vejšku, pak mám nakonec skončit u Plotny. Proč? Protože jsi ženská. Musíš se rozhodnout, buď rodina nebo kariéra. No mami, prostě jaká kariéra. Chci jen vlastní život. Za rok mi bude 40. Ahoj. Ahoj, mami. Ahoj. Jsem tě hledala u babičky, ty. Jsi nějaká jiná? No. Co to máš pod okem? Úplně nějaká paní. Táta ji zamknul. No nazdar. Cizí ženský dáštěvíče. Jsi tě měla tady jenom uklidit a vyžehlit. Tohle už nikdy nedělej. Když nezvládneš uklidit sama, netají se nějaký smradlavý rusky. To je Ukrajinka, ty. To je fuk. Všichni jsou jedna pakáž. Má doktorát z filozofie. Co se stalo, Irino? Váš manžel, No. on křičel na mě, co je to dělo. A vyšel mu nic neřekla. Ježišmarja, jsem na to úplně zapomněla. Promiňte. Ale já všechno udělala. No. Já všechno uklízela. No. Jenom okna neumyla. To nevadí. A on přišel a začal křičet na mě. Se ptal, co je to dělo. Proč uklízí, když má doktorát z filozofie? Je tam bída, jestli jste se tom neslyšel. Bída, jo? Podívej se na ní, tlustá jako prase. Je těhotná, ty, chytráku. Těhotná, jo. Kolik tě stál ten účes? Vypadáš jako z televize. Slyšíš? Na něco jsem se ptal. Přestaň! Dej mi už pokoj. Nebudu se ti zpovídat, co dělám, ty starý hňube. Výborně, to se ti povedlo. Skvělý. Pálí se ti něco na plotně, kočičko.
Ty budeš spát tady? Neblázni, nemusíš mít strach. Ani se tě nedotknu. Vedle tebe se nedá spát. Co tomu řeknou děti, když tě tu uvidějí? Nic. Dobrou. Chceš mě před nima schodit? O to ti jde. Slyšíš? Mluv se mnou. Ježišmarja, nestačí, co jsi mi udělal. Jsem unavená. Já taky, z tebe. Vstaň. Au, to bolí. Nenuž mi, abych byl na tebe zlej. Pořád se ničeho dožaduješ jako nějaký chudák, dej už mi pokoj. Já tě naučím poslouchat. Prosím tě, pust mě. Pust mě. Běž. Pust mě. Pust mě. Vidíme, kdo bude žebrat. Ježiš, co to děláš? Tě budu nenávidět, co jsi to dovolíš. Dobrou noc a sladký sny. Uklízečka Sokolení tam taky skrotla. Pust mě. Budu řvát. Spodím celý barák. Pomoc! Přejde. Tati, Adam se zase počural. Adame, pojď sem. Holky, otevři Adamku. Otevři. Ty bys chtěl na mě pomoct? Když tě nosila v bříšku, vůbec tě nechtěla. Víš to? To není pravda, neposlouchej. Ale je to pravda. Ať se převlíkne. Otevři! Dobrý večer. Dobrý večer. Co se to u vás děje, pane Borský? U nás? Nic. Děsivej rámus a řev. U vás je taky děsivej rámus a řev, když šoustáte. Tak co? Takhle se nedá žít. To ti říkám pořád, Olínko. Mami. Co tak? Odejdeme od něj. To se spraví. To bude dobrý. Uvidíš. Když si lehnu. Pořád jsem doufala, že se změní, že ta jeho agresivita přestane, když budu hodná. Hodná? Spíš poslušná, ne? Váš muž se projevoval jako domácí despota. No ale byl otcem mých dětí. Nechtěla jsem nikomu ublížit, ani jemu, ani dětem. Myslela jsem jenom na sebe. A to byla chyba. Velká chyba. Jenom na sebe. Už nemůžu. Budu toho muset nechat. Neblázni. To by byla škoda. Chová se jako psychopat. A čo děti, to musí být hrozné. Rozveď se. To by byl teprve horor. No tak ho zabij. Možná by tak snesl, kdybych byla zavřená někde v kanceláři, ale... Nevěděla by se o něčem, co by bylo dobré. Recepcia. Co? No v recepci. Jako v hotelu? Aha. Je tam pevná pracovná doba, slušné peniaze a využiješ svoje jazyky. A tie mladý holky. No, nie som si tak istá. Mám známého hoteliera. Pešáček. Možno by ťa zobral. Je na staršie. Jak to víš? Ty jsi s ním něco měla? Ale prestaň. Opýtam sa ho, či nemá voľné miesto. Aspoň by ma dôvod sa s ním stretnúť, nie? A ty sa hlavne daj do poriadku. Pozri, jak vyzeráš.
Čo ti je platné, že si sa postavila na vlastné nohy? Si sama modrina. Dlouho jsem na nich nevydržela. Na těch vlastních nohách. Posaď se. Co? Adame ve škole? Líbí se ti tam? Jo. Jo. Tak se oblač. Děkuji, zdravej. Bude to nejspíš nervového původu. Jak? Nervového původu. No. Víte, někdy se děti pomočou, když je ve škole někdo šikanuje, nebo když doma je napětí, hádky. Ne, tak to je u nás je klid. Klid? Mhm. Tak to je všechno. Jo. Tak díky. Naschledanou. Naschledanou. Sestři další. Naschledanou. Dobrý den, přejete si? Dobrý den, jdu za panem ředitelem. A jste ohlášená? Ano, Borská. Moment, prosím. Eva mi říkala, že vám jde hlavně o pevnou pracovní dobu. No. To vám mohu zaručit. A říkala vám taky, že mám 3 děti a že když jedno onemocní, že asi budu muset zůstat doma. To bych do vás neřekl. Co byste neřekl? Že máte 3 děti, vůbec na to nevypadáte. Díky. Vy máte rodinu? Mám 2 dcery. Já taky. A kluk. Podívejte, paní Olgo, tady byste dostala takový plat, že pokud by některé z těch vašich dětí onemocnilo, tak si klidně můžete dovolit ošetřovatelku. Já scháním šéfovou recepce a vy mi pro tu práci připadáte jak stvořená. Díky. Čemu se smějete? Se nesmí? Tak pojďte, já vám ukážu, jak to tady vypadá. Tak to je tak všechno, no. Pardon. To já normálně nedělám. Já taky ne. Kde jste všichni? Tady. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, mamčo. Táta se mnou udělal úkoly. To nám to jde, viď? No. Tak co, jak to dopadlo v hotelu? Jo, dobře. Ale asi to místo nevezmu. I když mi teda nabízeli slušný peníze. Já myslím, že bys to měla vzít. Nemůžeš přece sedět doma a čučet do zdi. No, popírej se. Udělám něco k jídlu. Nemusíš, večeře je hotová. Čekali jsme jenom na tebe. Co se děje? Táta má přece narozky. Ne, mami, nedělej, že nevíš. Jo, vím. Víte, když vdaná žena teprve při nevěře zjistí, co je to sex, tak to je zoufalý. Já nevím, možná mě měl jenom jako... nevím. A
co bylo pro vás v tom vztahu nejdůležitější? Fyzický kontakt? Víte, pane doktore, on Milan třeba tak voněl, tak nenápadně to. To bylo hrozně příjemný. Byl milý, pozorný. Věděl, jak na mě. To jsem v životě nezažila. Nikdy jsem nevěřila, že je něco takového možný. Já jsem svému manželovi nikdy nevěrná nebyla. Ani by mi nenapadlo, že někdy někoho jiného poznám. S Vladimírem to bylo... No, to vlastně nebylo nic. No a když jsem si tohle všechno uvědomila, o co mě připravil a jak se mi připoutal, tak jsem začala pociťovat... Já nevím, jak bych to přesně nazvala. Zášť, ale přitom jeho bylo hrozně líto. Senta signorina, vogliamo rimanerci ancora un giorno, è possibile? English, please. No, italiano. Parlez-vous français? Italiano? Excuse me, please. Sì, prego. Paní Olgo, prosím vás, mohla byste na chvilku. Mám tady nějaký Italii. Buongiorno, signora. Posso aiutarla? Sì, senta signorina, vogliamo rimanerci ancora un giorno, è possibile? Possiamo rimanere anche una settimana, se è possibile. Jsou to gestapáci. Svině německý. Nekřič, je to slyšet. Co se stalo? No, vyhodili mě. Mám 4 roky do důchodu a oni mě kopnou do zadku jak malýho kluka. Chápeš to? Kurvy německý. Prostě nenadávej. Tak si najdeš něco jiného. Jsi blbá? Kdyby mě vzali? Prostě já dělám teď hrozně práce, probereme to doma, jo. V době, hej. Když je člověk na dně, tak se na něj všichni vyserou. Nashledanou, pane. Nashledanou. Táta. Ne, manžel. Má nějaké problémy v práci. To je mi líto. Prostě co to děláš? O čeho máš modřinu tady? Prosím tě, sežeň si práce a dej mi pokoj. Nejsem padlý na hlavu. Myslíš, že nic nevím? Jsi normální. Tu modřinu ti udělal on. Kdo? Víš dobře, kdo. Vlastně praštila jsem se v práci o roh stolu. Když tě o něj přehejbal, co? Slítni se. Nech mě bej. Slítni se, Nech prohlídnu mě tě bej. celou. Nech. Vsadím se, že máš 6 letí na prsa. Nech mě. Ne. Kurvo blbá! Že se nestydíš. Cítím toho cizího chlapa. Mě lezou v sobě. Poznám to. Nepoznáš nic. Myslíš, že jsem odepsanej? Ale dej si pozor. Ještě ti ukážu, co umím. Přestaň tolik žrát. Budeš tlustá jako prase. Slyšíš?
jsi ženská. Jsi hovado. Příště se vyblí na záchodě, máš vysokou školu a chováš se jako dobytek. Nádu, někoho mám, aby jsi věděl. Měl by tě teď vidět. Uklid to tady a zhasni. Co? Proč jsou otevřený dveře? Adam zdrhnul. Kdy? Teď. Adame! Říkal, že už se nevrátí. Koukej ho najít. Běda, jestli se mu něco stane. Víc toho tady na něj nemám. Jo, děkuju. Tohle už nesmíš nikdy udělat. Jde tramvají přes celou Prahu v pyžamu a nikdo z toho nevšiml, nechápeš to? Nechápu jiný věci. Až budu velký, budu chtít být policajtem. Prosím tě, proč? Abych mohl zastřelit stát. Ty mu to dovolíš? Táta tě živí, stará se o tebe. Prostě vidí, jak se ke mně doma chová. Kdybych přilezla po 4, tak je ti to jedno. Jsi slepá nebo co? Láďa je kliděs. Musela ho vyprovokovat. Když kluk utíká z domova, tak asi nebude všechno v pořádku. Víš, co se mu všecko mohlo stát? Ale no, musíš být opatrnější. Prosím tě, jak opatrnější? Si mám nechat všechno líbit, nebo co? Si založ manželskou poradnu, ty rozvedená, když víš, jak na to. Máš 3 děti. Když mu neustoupíš, tak tě zničí. Zničí vám celý život. Už se stalo. To jsme dlouho neviděli pana manžela. Teď jezdí do práce později. Jenom ho slyšíme v noci. Je to průděsné. Scháníme nějaký prodavače, nevíte o někom? Ne. Naschledanou. Já s tím mocný? Prostě nejdeš na policii. Nechci. Zvládnu to sama. Sama? Jo. Bych rád viděl, jak. Nechceš jít domů? Já zavolám Martině, aby to vzala na pár dní za tebe. Udělala jsem strašnou chybu. Co? Řekla jsem mu, že někoho mám. Víš, zbláznila ses. Víš, jaký tohle může mít následky? No, ale jméno neví. To jsi fakt hodná, děkuju. Jsi něco tušil. Ze mě to vyletělo. Nemusíš mít strach. Ale strach? Jenom strach nemám. Aha. Z manželky? Ale všechno ten hotel je její. Má to v restituci. Vy se dozvěděla, A nic se nedoví. Jsem vlastně její zaměstnanec. No. A já tvůj. Chceš jít domů? Co? Tam je on. Vyhodili ho z práce. Pojď se. Gábi! Ahoj. Adame! Ahoj, mami. Ahoj, mami. Co tady Ahoj. děláš? Co ve škole? Jo, dobrý. Vše OK. Děje se něco, mami? Ne, jenom jsem s váma chtěla něco probrat, víš? Aha. Chtěla jsem se vás na něco zeptat. Co byste řekli tomu, kdybychom odešli od táty? A kam? To už bych nějak zařídila.
Ale odejdeme samozřejmě, jenom když s tím budete souhlasit všichni. Já bych šel. Ale táta je někdy hodnej. Někdy. Já chci zůstat doma. No, tak vidím, že to dneska nevyřešíme. Mami, táta vzal ten velký kufr, co byl v komoře. Ferdu si odnes taky? No vidíš, mami, budeš šel sám? Máš radost? Teď už to bude klid. Mít klid, neslyšet vedle sebe jeho chrápání, to bylo jak splněný sen. Jenže byla jsem naivní. Vrátil se. Byla to taková hra. Zkoušel něco, udělám, jak zareaguju. Věděl, že nemůže být nikde dlouho s tím hadem, bez peněz. V té době byl na podpoře. Rodinu jste živila vy? A to ho štvalo ze všeho asi nejvíc. Bral to jako ponížení. Já jsem byla šťastná, že pomáhám rodině. Byla jsem taková pyšná, měla jsem takový pocit zadosti učinění. Ale jeho jsem nevnímala. Určitě čekal, že ho vyslechnu. Že mu budu oporou. Scházelo mi víc ohleduplnosti. Chcete ho hájit? Jen už víc rozumím tomu, když člověk stárne a vidí, jak mu ujíždí vlak. Pěkně jste se zabarikádovali. Proč necháváš klíč v zámku? Říkal jsi, že přijdeš na návštěvu. Žádná návštěva. Návrat ztraceného manžela. Pusa na přivítanou asi nebude. No jo, nebude. Děti! Nazdárek! Podívejte, co jsem vám přinesl, hodem! Nechceš to nechat na jindy? Ráno jdou do školy, budou nevyspalí. Jděte si ráno do postele. Šup, šup, šup. Ty taky. Máš přece ráda sladký, ne? Tak, Ferdíku. A jsme zase doma. Jsi vykradl Orionku? Myslím na rodinu. Pivo by nebylo. Nebylo. Co ten tvůj amant? Není tam? To jsi mohl odpustit, ne? Promiň. Igor mi sehnal práci. Představ si. Fajn. Sice v Benešově, ale mě to nevadí. No tak, kde budeš spát? No kde asi? Ve svý posteli. S tebou, ne? No to nemyslíš vážně, že ne? Pokud se nemýlím, jsi pořád moje žena. Nebo snad ne? No, jak chceš. Tak já si lehnu tady.
Ne, já si lehnu tady. Ustalu si sám. Jo. Tak, dobrou. Můžeš mi říct, kde jsi byl celou tu dobu? Kdybych věděl, že se mi nebudeš smát, tak ti to řeknu. Já se ti nesměju. U svý bejvaly. Olgo, co kdybychom začali nový život? My dva. Co říkáš? Mě to fakticky všechno mrzí. Chtěl bych se polepšit. Věř mi to. Prosím tě. Dobrý den. Moment, já ji zavolám. Děkuju. Paní Olgo, máte tady návštěvu. Ahoj. Co tady děláš? Šel jsem kolem. Aha. Šel jsi... Kolem. Kolem, jo. Mám pro tebe překvapení. Koupil jsem na dnešek whisky do divadla. Na co to je? Romeo a Julie. Stihneš to? Jo. Stihnu. Jsem rád. Moc pěkný hotel. Tady jsi asi spokojená, viď? Můžeš tu uplatnit svoje jazyky. Máš tu všechno. Jsi nějaká nervózní. Nemáš radost? Mám. Říkáš, že to stihneš a já ti ani neřekl, kolik to začíná. No, 8:30, ne? 7. Aha. Tak nezapomeň. Jo. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, nemůže sem jen tak chodit. Každý vidí, že sem nepatří. Jo, tak. Jakože nevypadá dost reprezentativně, jo? Ještě nedávno to nesnášela, teď co zastáváš. Co je s tebou? Víš co? Vladimír sem už nikdy nepřijde. Protože nebude mít za kým. Jak nebude mít za kým? Já nevím, jestli by nebylo lepší, abych odešla. Proč by se měla odcházet? Protože tě mám ráda. Řekněte mi, po tom všem, jak se k vám choval, co všechno vám udělal, jste mu znovu uvěřila? Opravdu jsem to pozvání do divadla brala jako usmíření. Jako by mi chtěla říct, vážím si tě, změním se, polepším se, nechci tě ztratit. Sliby, jenom sliby. Každá žena doufá, že právě kvůli ní se stane ten zázrak. Jak se jmenuje ta kulturní instituce sídlící na Hluboké? Ahoj. Ahoj. No, konečně. Kde jsi byla tak dlouho? Teď ještě čas? Ty už jsi oblečenej? Nerad spěchám na poslední chvíli. Kde jsou děti? U babičky. Celý večer máme jenom pro sebe. To se ani neosprchuješ? Se vždycky sprchuju v hotelu. Vždycky? Jo, vždycky. Častým sprchováním se vysušuje pokožka.
Slušně jak lekavá. No, co to můžeš ty? Ukáž, já ti to zapnu. Kam jedeš? Neboj, Počkej, teď jedeš ven z města. jen klid, malá změna v plánu. Proč mi to neřekneš předem? To by pak nebylo žádný překvapení. Někdy bych se docela ráda bez těch tvých překvapení obešla. Pozval nás Igor, víš? Kde bydlí? V jedné vesnici kousek od Prahy. Jeho syn tam má hospodu. To jsme se na to vyfikli. Náhodou ti to sluší. Kdo to vůbec je ten Igor? Vidíš, každý člověk musí mít nějaký tajemství. Někoho, o kom ten druhý neví. Je to tak? Něco ti řeknu, Olgo. Docela upřímně. Ta Ukrajinka želila košile mnohem líp než ty. Neměl jsem ji vyhazovat, no. Mrzí mě to. K čemu já tě vůbec potřebuju? Co myslíš? Potřebujeme se my dva navzájem? Proč jsme tady? Mě chceš zabít? Zasloužila bys. Přece by ses nebála. Chtěl jsem si s tebou jenom promluvit. To jsme mohli doma, ne? Nemohli. Pořád mi dáváš najevo, jak mnou pohrdáš. Jak jsem ti odpornej. A já jsem odpornej. A odepsanej. Všichni se na mě vysrali. Všichni. Jsem starý, odepsaný chlap. To není pravda, Láďo. Teď bude všechno dobrý. Už máš práci. Hovno mám! Žádnou práci. Kdo by vzal do práce chlapa před důchodem? No! Vždyť já nic neumím, jenom buzerovat lidi. Počkej. Co chceš dělat? Třeba šoustat. Co říkáš? Ani si nedovedeš představit, jak tě nenávidím. Víc než ty mě. Dal jsem ti všechno. Staral se o tebe. O děti. Žiješ v mým bytě. Neměla jsi nic, když jsme se poznali, naprosto nic. Jenom to tvoje skurvený vzdělání. A velký kozy. Nebuď zlej. Chci být zlej. Jsi kurva. Nevděčná kurva. Hodila jsi mě přes palubu, když jsem tě nejvíc potřeboval, tak se ke mně otočila zády. To není pravda. Ty to víš. Udělej mi to. Ne, prosím tě, ne. Žertoval jsem. Kdyby ses mě dotkla, poblil bych se. Tam pak! Já to z tebe vyvrátím! Krávo pitomá! Já to z tebe vyvrátím! Prosím tě, ne.
Ty ještě přilezeš. Jsem tu cigára. Já ti neukradl, vole. Jak serete. Takže vlastní manžel vás odvezl 50 kilometrů za Prahu jenom proto, aby vám mohl dát 25 na zadek. To je trochu divný, ne? Byl tam někdo, nějaký svědek? Takhle jde nějaká veverka. Na vás taky přijde řada, slečno. Připravte si doklady. Pro vás nejsem žádná slečna. Ženská přece musí nějaký to šťouchnutí vydržet. No nic, tak to uzavřeme. Kdyby vás aspoň znásilnil, to bychom vám odebrali vzorek. Byl by důkaz. Bohužel. Teď se podívejte, jak vypadá. Za to byste ho měli rovnou zavřít. Ten nám neuteče, nebojte. Vaše doklady. Ale Vašek říkal, že jsi mě vzal ty. Ale prosím tě, neotravuj, nemáš je nechávat na stole. Dobrý večer. Dobrý večer. Co se stalo, pánové? Přivezli jsme vám ženu. Tady kam? My se taky doma občas poškádlíme, ale nepřeháním to. Zastavte se u nás zítra na stanici kvůli výpovědi. Dobrou. Dobrou. Návrat ztracený matky. Šlapala z pěšky. Nebo tě našli. Krásně. Všechno jsem jim řekla. Budeš sedět. Za co? Že jsem tě svezl za město. Normální turistika, ne? Už ti dorostly vlásky. Potřebuješ ostříhat. Už jsou delší, si drzá a neposlušná. Pitová! Já s tebou zatočím! Olgo, zavolej sanitku. Slyšíš? Zavolej sanitku! Prosím tě! Pomoc! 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 Ne, teď vážně nemůžu.
Jo, klasická domácí zabíjačka. No ta ženská zpřeházela celý byt, chtěla to tady zapálit. Jo, už ji odvezli. Jo, tak jo, zatím, čau. Vedle je rozbitý docela velký terárko. Musel tam být pěkně tlustý. Hád? No to nám ještě chybělo, teď budeme po baráku chytat hada. Ať někdo zavolá do zoologický. Ať si ho přijdu najít. Zoologický. Ještě se uvidíme, paní Volko. Mohu vám tak říkat. Měl jste pravdu, pane doktore. Já mám skutečně strach podívat se svým dětem do očí. Hrozný strach. Bylo by dobré, kdybyste se přestala obvinovat. Pak zmizí i ten strach. A uvědomte si jednu zásadní věc. Vy přece nejste jenom viník. Naschledanou. Děkuju.